Čus bozom nebus, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska nás čeká druhý díl Lady Mechaniky, kterou tady vydal Argo. Zpracování opět na výbornou, kde to má velký formát, pevnou vazbu, kvalitní papíry s vysokou gramáží. Prostě pokud jste ujetí tady na ty velkoformátové publikace, tak se tím budete kochat. Steampunkovou hrdinku Lady Mechaniku vymyslel Joe Benitez, který napsal a nakreslil první díl. Tady už si sehnal scénaristku, kterou je Marcia Chenová. A vůbec teda na to není poznat, že by to jako psala ženská. A je to laděný do takového toho dobrodružního příběhu ve stylu, já nevím, Indiana Jonesa, Uncharted, Tomb Raidera, kde se to točí kolem toho, že jakýsi profesor pátrá v Africe po tabuli osudu, jakýmsi mocným artefaktu, který by měl skrývat velký tajemství alchymistů, teoreticky i nějakou jako mocnou zbraň. Jenže u profesora, který to všechno dělá v zájmu vědy, se objeví záporáci, kteří chtějí tu tabulku zneužít, unesou jeho vnučku a do hry vstupuje Lady Mechanika, která se jí snaží zachránit. To je všechno a dál už to jede jako na drátkách. Upřímně, takhle nějak by měly vypadat jako dobrý komiksy s Larou Croftovou. Jo, protože Lady Mechanika má všechno, co tady od toho žánru čekáte. Jsou tam honičky za záporákama, únosy, je tam snaha přežít v nějakým nevlídným prostředí, máme tam vtípky, máme tam prostě řešení hádané, kdy ten profesor se svým asistentem vlastně postupují nějakou jako starobylou jeskyní a řeší, jak se dostat k té tabuli. A celý to tak jako pěkně odsejpá, jako je to příběh, který vás úplně asi ničím nepřekvapí, jede v duchu těch dobrodružných Bček. S tím, že čím se odlišuje a co je taková ta přidaná hodnota Lady Mechaniky, je právě zasazení do alternativní historie, kde vládne pára a všechno je vlastně steampunkový. Tady se hodně vlastně vyřádil ten Joe Benitez, který to celý kreslí a který si to vymyslel, tak ten až jako se s uchylnou pečlivostí vytváří některé ty zařízení, které se tam používají. Když kouknete hnedka na první stránku, tak tam je vlastně takový jakoby robotický pták, který ho oni používají místo poštovního holuba. Tam vidíte každý kolečko, každou pružinku, celkově i spoustu těch panelů třeba rámují ozubený kolečka. Z celého toho komiksu prostě neustále dýchá taková ta steampunková atmosféra, nebo minimálně z jeho první půlky, než pak zmizí v džungli. Pokud máte rádi tenhle ten typ příběhů, tak směle do toho. Lady Mechanice hodně pomáhá i ten veliký formát, kde ta kresba vynikne. Joe Benitez je takový odkojenec podle mě té topkavovské školy, takže je to inspirovaný právě kresbou komiksů jako Witchblade nebo ten Tomb Raider. Samozřejmě Benitez ví, že mužský fanoušek komiksů se rád podívá jako na vnadní poprsí, takže kromě Lady Mechaniky tady má jako hlavní záporačku, potom ještě v džungli potká jednu parťačku a občas jako sice dávají jako na odiv ty svoje vnady, ale nikdy to nesklouzává do takové úplně té laciné roviny, kterou jsem třeba teďka nedávno kritizoval u posledního Tomb Raideru. Kresba je fakt jako hrozně hezká, do centra dění právě dává ty postavy, vyhrává se s těma steampunkovýma serepetičkama a plní to tady ten akční úděl, že prostě ví, na co se má vždycky soustředit, nemá tam jako zbytečně moc třeba detailů, když to nepotřebuje a ten příběh hrozně krásně odsýpá. Jako pokud bych tomuhle měl něco vytknout, tak je to kromě takové té přímočarosti, která tady k tomu dobrodružnímu typu příběhu patří, tak je to finále, který se úplně nepovedlo a ta bitva působí fakt jako dojmem, že by se Lady Mechanika rubala s typickýma henchmenama. Tohle mě zklamalo, ale jinak pokud říkám, máte rádi tady tu žánrovku výprava za pokladem, výprava za artefaktem, tak Lady Mechanika rozhodně patří k tomu lepšímu, co tady vyšlo. Je krásně kreslená, díky tomu velkému formátu to vynikne. Má to drive, je to zábavný, je to dobře udělaný a doporučuju. To je z dnešních komiksových bublin všechno. Dejte vědět, pokud jste Lady Mechaniku četli, jestli vám víc sedla ta jednička, kde ona pátrala po své minulosti, bylo to takový trošku wolverinovský, nebo jestli jste si víc užili tuto Indiana Jonesovskou dvojku. Můžete mi dát samozřejmě like, můžete mě sledovat na Instagramu a jiných sociálních sítích, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar!